No počkej, ale gaťky dolů, Máťo, když už jsme u toho, už to natáčím. Ukáž jí předek, vole, neukazují. Já ti můžu ukázat hluboký vesmír. Jdi do prdele, Sašo, ty vole. Já mám jít teda chcát. Vedle na záchod. Za rohem je hajzlové. Ahoj, bílouček. Chceš tam rozsvítit? Tohle to je můj pejsek. Tohle to je můj pejsek, úplně nejlepší. Škoda, že nejsem Indem. Bílouček. Bílouček, to by byl velký prezervativ. Já jsem ti scháněl malou žepičku. Ty zvracíš. Ty si tady zase u palíru něco žral.